Jak bylo řečeno, já mám stejné otázky na všechny hosty. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Vždycky je to šok ze začátku. Samozřejmě člověk je z toho nadšený a má hrůzu zároveň. A já jsem člověk, který má rád výzvy, takže věřím tomu, že to bude skvělý. S Boží pomocí to zvládneme určitě. Tušíte, na co se Jan Krause bude ptát? Absolutně, mě nikdy nevíte totiž. Tam není té dny ani hodiny, co znamená, já se budu přát, aby to bylo všechno fajn, příjemný a doufám, že mě neuteče. Kdybyste si role vyměnili navzájem, na co vy byste se zeptali Jana Krause? Já bych se optal asi na lidské věci, protože pro mě je asi důležitý, že za tím vším, za tou hereckou sférou a tak, je člověk. A mě vždycky zajímaly lidi a lidský osud a to, jaký je kdo člověk. Takže mě by zajímaly určitě otázky na tělo a hodně o jeho osobnosti, o jeho lidství. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Nemám trému, ku podivu. Já nejsem člověk, který by měl nějak extrémně trému. Jsem zvyklý vystupovat za lidmi a na rozhovor chodím hodně. Nicméně tohle pozvání bylo opravdu speciální, tak musím říct, že asi trošku jako roztřesení nějaký vnitřní je, kdybych tvrdil něco jiného. Ale těším se opravdu a jsem moc rád, že tu můžu být. Já vám přeju, ať se večer vydaří. Děkuji. Děkuju moc za odpovědi. Děkuji.